Čer, typovačka jede, můžete si typnout výsledek. Hej, chat, jestli to dá 10x. Jestli to dá 10x, tak se stěhuju do Řecka, jo. Dneska je super den, padl nám bude všude. Padl nám na každý pragmatik hře, no tak to tak asi bude. Doufám, že si teďkon dáš tip a třeba vyhraješ v rožovo dobré lize. V rožovo typovací soutěži, vyhraješ hodně spinů, vyhraješ free spiny. Bude to vážně pod tlakem, jako tvoje rodiny, hodiny. Oh, jedeme dál, 10 sekund teďka máš, jedeme tam, kde jsi nebyl. Dětko nám teď rozdá hodně bonusů, hodně výher a bude to fakt líheň. Padne 5000x a pojedeme na výlet. Tak pojď. OK, 6x. Dobrý start. A eče. No. Ale ne. No. Ne. Jo. No, eče. Bum, zelený, modrý, fialový, červený, špagát. Jo, a násobek ještě. Bam. Aha, yeah, baby. Boom. 2000. A ještě. Násobky, jedeme, bomby. Bam. A ještě. Pojď. Oh my god, a pojď ještě. Nice. No konečně one time. Pragmatik září. Ding dong. Ještě. Retrigger. 1 million. Modrý, červený, retrigger, 17. Zelený hodiny. Oh! Boom! Yes! 15x! Kde jsou ty koruny? Oh my god, a pojď! Oh my god! Zinkačka, právě nám padlo víc jak 100x. 508x. What the fuck?